ist diese Stavka Narodni Divadlo. Nechcete si sena? Ne, děkuji. Vy si sedněte. Ne, díky. Já musím být si kondici. Ty dnes si teď sednu. Tak už nevstanu. Příští zastávka, Národní třída. Vlastně líbí. Vrátil si stále. Ajo. Máte ještě 5 minut. Co tedy děláte? Nic. Hele, co máš od tátí sero? Nech mě na pokoji. Ale já tě miluju. Podvádíte? Ona podvedla. Ne, ona podvedla mě. Já vím. Je to těžké milovat, když vás opustí žena. Dobrý den. Dobrý den. Co si dáte? Prosím vás, estoy latte. Nerozumím, co si dáte. Dám si jednu kávu, ledovou kávu se sojovým mlékem. Ledovou kávu? Nerozumím. Čemu nerozumíte? Prosím vás, aj svoje latte. Děláte kávu s ledem? Proč jíte ledu kávy? Protože jsem z Ameriky, kde pijeme kávu s ledem. Miluju. Ice coffee. V Americe pijeme ice coffee každý den. Ano. Rozumím. Dvakrát americano. Ne, to není jablko, to je citron. Hustle hot day?
mám spát? Ne. Tak. Co je to? To je... Tvoje? Tak. Já už mám dost. Dobrý den. Dobrý den. A cigarety, prosím. Cigarety? Ano. A kolik vám je? Je mi 30 balet. Máte občanku? Nemám. A tak nemůžete koupit cigarety? Pane, následně. Pardon, můžete pro mě koupit cigarety? Tam vám 200 korun. 200 korun? To je tak dobře. Dobrý den. Dobrý den. Prosím cigarety? Nemůžete koupit cigarety pro dítě. Ty jsou pro mě. Tak jen dobře. Děkuji. Nashledanou. Výborně. Výborně. To je špatně. Jak znáš Elise? Jak ty znáš Elise? Holida sem s ní. Já taky. OK, nashledanou. Tak, zaplatíme. Zvlášť. Jak si máte? Dobře? Dobře. Cestou byli jste někam? Kam? Mluvíte portugalsky? Cože jsi opulý? Víni moc nici? Sakra! Promiňte, musím jít. Myslíš, že to byl její přítel? Ten jejich vztah. Je vážně problematický. Ano, mám švábu. Tady. Ne, to je jiný brok. Potřebuju švába. Moment, prosím. A sadání mu bylo tyka, že jsem byla taky se odvolala, že se jen zepala. A mi to jsem dozal, dá jsem dozal, a já jsem se to odzal na ní. Můžu pěl švába, tak jsem ní dohala. Dobrý den, prosím. Potřebuju švába. Máme sranče. Ne, švába si čivého. Na co? Kýdlu. Kýdlu? Pro Margaret.
y azteca. Ah. Prosím. Děkuju. Kolik stojí? 100 korun. To je dobrý. Děkuju. Děkuju. Nasledanou. Nasledanou. Mám švába. Aha, tak můj brud mě stojí. Myslíš ten film? Můžeme si dát popcorn spolu? Ne, už jsem koupil lístky. Tak, já jedu. Mám hlad. Nedáte si popcorn? Velice rád. Sparta, yeah!